Tradiční plavecký závod Velká cena Trutnova hostil ty nejlepší mladé plavce již na 33. ročníku. Závodu opět předcházela i soutěž pro postižené, která se také těší několikaleté tradici. Tyhle závody v podstatě se začaly plavat v roce 81, když se otevřel bazén, a s výjimkou některých ročníků se to postupně vyvíjelo jak kvalitativně, tak organizačně, a až máme letos vlastně ten 33. ročník. Tady plave celé spektrum od žáků až vlastně po ty nejlepší, kteří se účastní olympijských her, mistrovství světa, mistrovství Evropy a tak dále. Já si myslím, že zajímavý je i tím, že vlastně jsou to integrační závody tady pro postižené děti vždycky dopoledne před tím závodem. Letošní ročník byl ale výjimečný i v tom, že zdejší plavecký oddíl oslavil již 55. výročí od svého založení. K této příležitosti se tedy jeho členové rozhodli vydat knihu o plavání a na závodech ji také pokřtili. Křtili jsme s panem Břeněm knihu, která je věnovaná 55-letému výročí oddílu plavání. Je to objemná publikace se spoustou fotografií. V 80. letech se vybudoval bazén tady v Trutnově, kde se otevřel. No tak jsme přešli sem, taky jsme založili tuhletu velkou cenu plavání ještě s Mirkem Dítětovým, kterým jsme spolu založili ještě ve Starých Lázních prakticky ten plavecký oddíl. Domácí oddíl Lokomotivy Trutnov měl velmi silné zastoupení v čele s některými plavkyněmi, které si brousí zuby třeba na olympiádu. Už nyní mají za sebou řadu úspěchů a doma plno medailí nebo pohárů. Dneska jsem plavala 100 král a zajela jsem se osoba, takže jsem spokojená. Plavu asi tak 8-9 let. Já jsem si dala cíl, že chci splnit limit na mistrovství Evropy do Dánska vlastně. A určitě ta olympiáda. Myslím, že jsem plavala o nějakou vteřinu rychleji než minulý rok, takže to je taky potěšující. Je to vlastně začátek sezóny, mám za sebou necelý 4 týdny tréninku, takže vlastně ještě za sebou nemám skoro nic. Teď se chystáme prostě na mistrovství Evropy na krátkém bazénu, příští rok je mistrovství Evropy na dlouhém a doufám, že se tak nějak postupně propracujem k tomu limitu na olympiádu. Také letos si můžou místní plavci připsat pár umístění a podle slov trenéra Tomáše Břeně je v oddílu více nadějí českého plavání, které republice mohou zajistit místo i na olympiádě.